A Hubáčka a pana Trubače asi půjdou společně. Takže dobré odpoledne, vážená paní primátorko, vážení spoluobčané. Nejprve bych rád upozornil, že jsme tu dva, mé jméno je Petr Hubáček, Slávek Trubač z občanského sdružení Zachraňme kino Varšava, a takže ten čas 3 minut bude snad dvojnásobný. A rádi bychom nejdřív poděkovali za to, že pravděpodobně dostane náš projekt v rámci IPRM spolu s ostatními, se dostane na indikativní seznam IPRM a že vlivem okolností dostane šanci na realizaci. Jde o projekt rekonstrukce a revitalizace kina Varšava na univerzální sál s atraktivní dramaturgií. Vzhledem k těm okolnostem, které se vyskytly v záležitosti objektu kina Varšava, bychom chtěli jako občanské sdružení ZKV důrazně apelovat na zastupitele města a uvést následující. ZKV vyzývá zastupitele města, aby rozhodli ve prospěch projektu podávaného právě OSZKV v rámci třetí výzvy IPRM, a to z následujících důvodů. OSZKV je v současné chvíli jediným subjektem, který dokázal připravit komplexní projekt, na jehož konci je úspěšné zhodnocení majetku města z prostředků Evropské unie, a to o 17 milionů korun. Neustálými průtahy schválení nájemní smlouvy s naším sdružením dochází k rozmělňování snahy o záchranu objektu a jeho zhodnocení z peněz EU. Občanské sdružení se o tento objekt dlouhodobě zajímá a dovoluje si tvrdit, že svým postojem k této záležitosti zastupuje většinu obyvatel nejen Liberce, ale i širokého okolí. A za celou dobu intenzivní práce na projektu ZKV jeho členové strávili stovky hodin a vynaložili 10 000 korun na kvalitní komplexní zpracování dlouhodobého chodu kina s přesahem. Oddalováním podpisu nájemní smlouvy se ZKV dochází mimo jiné i k tomu, že není možné realizovat festivaly, projekce a další dramaturgické pořady, které má naše sdružení dávno připraveny. Všichni z nás se této činnosti věnují dobrovolně a stojí nás opravdu nemalé úsilí, které bohužel zatím nikam nevede z důvodu liknavosti vedení města. Ze strany města proběhla tisková zpráva, kde se uvádí, že statutární město Liberec pronajme objekt za 1 korunu za metr čtvereční ročně, což nás postavilo do nevýhodné pozice, jelikož vznikla konkurenční nabídka pronájmu, která se opírá o spekulativní cenu nájmu, a to 50 korun na metr čtvereční za rok. Na radě města dne 18. června byla přesto odhlasována k podpisu nájemní smlouva na kino Varšava s OSZKV. Na dalším jednání mimořádné rady města z úterka ze dne 25.6. rada revokovala toto usnesení a rozhodla se změnit verdikt v neprospěch ZKV, a to tím, že celé výběrové řízení na pronájem Varšavy zrušila a uložila panu náměstku vypsat nové. Důvodem byl fakt, že se až po radě města 18.6. objevil dokument, který je datovaný podatelnou 12.6. Prosím pozorně. A ve kterém jakási pražská společnost Vlasty Buriana slibuje vyšší nájemné na metr čtvereční za rok. Podotýkáme, že s touto společností nikdy nikdo oficiálně o Varšavě nejednal a domníváme se, že jde pouze o spekulaci, jež má zabránit realizaci projektu IPRM podávaného naším občanským sdružením. Předávám slovo Slávkovi Trubačovi. Konkurenční projekt, když to není projekt v pravém slova smyslu, jelikož zcela chybí jakákoliv podrobnější dokumentace, počítá s vybudováním muzea Vlasty Buriana a s tím spojenou dramaturgií. Je na snadě, že by v porovnání s širokým záběrem dramaturgie našeho projektu, počítáme například s aktivním zapojením ZUŠ projekcemi pro všechny věkové kategorie, mohl být záměr společnosti Vlasty Buriana spíše jednou ze součástí našeho projektu. Konečné rozhodnutí u budoucnosti tohoto domu musí být učiněno na dnešním zastupitelstvu. Jinak po všech průtazích nastavený neměný harmonogram nelze realizovat. Pouze teď je poslední příležitost
rozhodnout o tom, že projekt Zachraňme kino Varšava v rámci IPVM bude realizován. S tím je i nedílně spojen prodej pizzerie Maškovka, která má smysl provést pouze tehdy, když bude realizovaný projekt v IPVM. Odkazujeme tímto na lednové jednání zastupitelstva. Před několika dny jsme získali schválený grant z fondu Grundwing na dramaturgii v kině Varšava, a to ve výši 300 tisíc. A na dalších grantech pracujeme. Objekt kina Varšava je natolik zásadním prostorem pro město Liberec, že občanský sdružení Zachraňme kino Varšava vyzývá zastupitelstvo města, aby doporučilo radě města uzavřít nájemní smlouvu s občanským sdružením Zachraňme kino Varšava a tím potvrdit rozhodnutí z 18.6.2013. Rádi bychom teď vyzvali radu města, aby se jasně vyjádřila, zda náš projekt hodnotí jako kvalitní, zaměřený do budoucna, anebo zda dlouhodobé úsilí celé naší skupiny bere jako marnou snahu o zkvalitnění života v Liberci. Děkujeme za vaši pozornost. Tak děkuji obou pánům, inženýr Červinka. Já se jenom pánů rád zeptal, na jak dlouho předpokládáte, že budete mít pronajatý to kino? Tak ta smlouva je na jeden rok. Tak jak? Děkuji. Tak nikdo jiný přihlášen není.